Tak řeče vás Lukáš, vítám vás u dalšího videa. Nebyli u dalšího Lukášovy minutky, dneska 3. března. Za nějaký 19 dní mám narozeniny a teď se nacházím na rybníku tady a uvidíte tady spoustu videí. Budeme dneska určitě sekat led, dělat tady kečupovou challenge, malovat tady do sněhu a tak různě. Takže to určitě budete na to dívat, takže určitě se dívejte, sdílejte, odeběte, lajkujte a já už jsem se tady prohlédl trošku cestu. Tamhle už se seká trošku led, trénuje se a to. A jinak nic moc to neklouže, a jestli bude later ještě mrznout trošku, tak budeme určitě bruslit later a možná, jestli se mi bude chtít, tak se budeme i vykoupat, ale uvidíme, do potoka tam, ale uvidíme, protože docela je zima, ale to. Takže já si, jak říkám, ještě něco natočím. Už mi moc, se mi moc nechce nic točit extra. Jinak tady jsem, jinak bychom možná mohli dneska ještě vyrazit do půlky rybníka, nebo zkusit jít na druhou stranu, jestli to nebude prasko, uvidíme, protože docela je kolem 2 stupňů, tak uvidíme, takže ahoj.